Dámy a pánové, já vás vítám u mého dalšího dílu na hru Walking Dead Mission. Tentokrát tohle video natáčím přes Fraps, jelikož nemám čas natáčet to přes Bandicam, jelikož Bandicam je blbne, musel bych restartovat počítač, protože nebo prostě Bandicam nějaký úplně mrdlej a já asi prostě se budu vrhávat na Fraps. Ten Fraps mě tím jako povětšinou nesklamal, i když jako video ve mě asi 40 giga, ale tak jako co, už bohužel naděláme. No, jdu prostě natočit tenhle díl, takže zapínám to právě teď. A jsem zvědavý, co se bude dít. Jezik? Ale doufám, že jde všechno normálně. Music? Hudba? Jo, my se skončili tady. Ježišmarja, jsme skončili vlastně. Na 8. místě. Hlavně tam nechoď. On se nějak oddaluje. To nepůjde. Tady jsem. Co to je, kurva? Také zrady na mě? To by si dveře. Co to je? Can I come in? Ne, ty bych řekl, ne, nemůžeš. By zajebal. Pravdě. Hezká hudba. I like that. It's pretty. My dad gave it to me, so I wouldn't have to hear the things out there. Uh-huh. As long as I stay in my fortress, I'm safe. It keeps all the bad stuff out. I put pillows and blankets against the wall. Je tu to. Sturdy. I bet it's kept you nice and safe for a long time. That's good. It has to. Because of them. I know what those monsters out there are. Wendigo. Wendigo? Co? Grandma told me about them. Wendigo? To je Antelgon. When someone... Já to nechci bojovat proti nějakým Wendigu. Oh? Jako oni vypadají trošku jak Wendigové, ale jsou to prostě walkers, neboli chodci. Do they scare you too? Což je blbý překlad, prostě zombíci. Podle mě jako. Even at night. Všichni se bojí. Getting scared is normal. Really? Happens to everyone sometimes. But my dad's not scared of them. I've been waiting for him. Where is he? Why didn't he come get me yet? Where's my dad? He can't come right now. I want to wait here for my dad. Alex. I want my dad. Jsem chtěl úplně spát mimochodem. Jako nehorázně. I want Greg back. I want everything to go back to the way it was. Daddy. I'm sorry. I'm sorry I couldn't bring your brother home. When Greg, when he, did he become one of them? Greg je pořád Greg. Greg? No, your brother didn't become one of them. Greg is still Greg. Is that what's gonna happen to me? Am I gonna die and change into one too? Ochráním tě. No, I'm going to protect you. Nothing out there will hurt you. Alex si to bude pamatovat, výborně. Thanks. To je super. Co děje? Jo, a za chvilku přijde Norma vlastně. Ta naše slavná Norma. Kam teď? James Fairbanks. Alex Fairbanks. Dones Page nahoře munici. Asi hádám. Co kurva je? Dopis. Prostě dopis. John, take care of our children and take care of yourself. P-
pokračujeme ve čtení. I'm sorry. I know that doesn't help or explain anything, but it's true. I can't stand watching you and the kids suffer, knowing what's going to happen to me and what I'll become. Better to spare you that pain. I love you more than anything. Sophie. Hmm. Zajímavé. Že nahoru máme jít, že? Hej! A my jděte zpátky. Ke mně. Nebo dolů máme jít? Tak dolů máme jít. Asi. Proč nám to psalo nahoru? Nechápu. Ale nerozumím. Here, Pete. Thanks. Donesl pejč na ohře munici, ty vole, a kde ta munice je? Jako kde je? Co kurva je? Pohrabáč. Not gonna be able to look at that the same way again. Huh? Asi tak. James and Alex. Wonder how they'll get through all this. Pěkná hudba. Já potřebuji tu munici. Prosím. Jednu munici. He pěkný. Pohled na Randla je fakt jako zulíbání. Spokojený. No. Já jsem jako fakt krutě unavený, já jako fakt si potřebuji lehnout. Takže to dojedu těch 27 minut. A pak jdu spát. Já fakt jako jsem úplně unavený, úplně jsem sežehnutej. A už jsem si říkal, že něco musím natočit, protože tam teďka dva týdny se vyšlo. A zrovna po téhle jste si strašně, nebo... Ano, strašně jste si přáli, abych tuhle tu hru natočil zase. Co zbraně, ale. Ne, počkej, svářecí hořák. This must be how they reinforce the gate. Hope it keeps Norma out. Jdeme zpátky, no, teda. Mapa světa. Wow. She's been all over the world. Those days are long gone now. Sam's passport. This must be her mother. Sophia Fairbanks. Almost out of space in these. Ne, tu špatně, ty vole, to je jedno.
Počkej, tak jdeme teda ven. Jde sem. Jde sám. Hey, Sam. Hey, thanks for before. I couldn't have moved it myself. Something you need? That was promised with Jameson. You should really go talk to him. I know. I know nothing I say is gonna make it any better. Paige thinks we're not safe here. Now we need to move on. Bet she's trying to convince you to leave too. She's wanted out of here for a while. Mr. Benavidez. I'm not leaving without you. I wouldn't blame you if you did. You're here to get your people back, and that's fine. None of this is your mess. It's just so much of this place is my dad. It's all of us. He worked his way up from nothing, took a job cleaning houses, paid his way through law school. When he bought this house, it was proof that he'd made a better life for us. We grew up here. Maybe I'm crazy, but I can't let that all be for nothing. He was so proud of what he built. This place kept us safe. Musíš ho ochránit. I get it. The world tries to take everything you love. You have to hang on to what's important. I can't lose anything else. You found the bag? Yeah, here. Thanks. I should get back to work. Tak a ještě Paige musím najít. A nevím, kde je Paige, ale. Půjdu do kuchyně. A přes kuchyň půjdu... Kam? Tady, po schodech. Asi nepůjdu nahoru. Ona říká, že nahoře. Bude tam prostě napsané, že nahoře. Je Paige. Že někde nahoře bude Paige. Kdyby tady? I should leave him alone. Koho? Koho nebudeš rušit? Tež nic. Počkej, jak tu má. Taky ne. To kam teda? Tady? Jo, ne. Jo. Dám munici. Dáme Paige munici. Oh, hey, I didn't hear you come in. Here. Were you able to talk some sense into her? Or do you still think digging a hole is a good use of Sam's time? I've never seen her like this. Sam wants to defend the house. She wants to fight. Kidding. Norma's got more people, more guns. There's no way we'd win in that fight. I don't know why Sam thinks she can protect her brothers here. I'll be out of your hair soon enough. Never belonged here anyway. Same as you. That's one thing we got in common. This is your home. This place was never mine. They let me hang around, play make-believe. I left my real life a long time ago. Norma's gonna be here soon. If they're not ready, I won't stick around just to watch this fall apart. She's so stubborn, though. I just hope it doesn't get her killed this time. You can't leave James and Alex. They've lost enough today. I know. No. I'm not trying to hurt them.
The Fairbanks tak kept me safe, but I don't know if I can do the same for them. No nic, já jdu dolů. Zpátky dolů zase sem. A na sem byl už. Tak. Oh, Michonne, I'm looking for Alex. Have you seen him? I want him to be there when I say a few words for Dad. He wasn't at Mom's funeral. He should be there for this. Je ve své komoře. Thanks. I'll go get him. I'll meet you outside. Ty by dal no. Kdyby tam byla ještě šance, že dát yes nebo no, a já by dal no. Po případě ano, ne, tak. To chtěl říct. Ale samozřejmě, to samozřejmě je v češtině, takže by tam bylo prostě ano, ne. Ale už jsem fakt jako na dně, už tady jako fakt jako sotva držím oči. Opravdu už mě i bolí hlava, jak jsem unavený. Opravdu já se snažím dotočit. Mě můžete konečně něco slednout. To je prdeli prostě. Unavé zmrt. Mu to asi řekla. A jako vůbec něco dí, nebo jako... You okay? Greg and Dad? I don't really know what to say. Where am I supposed to start? Možná stačí chvilka ticha. Ano. It's okay to just be here together. I'll give you a moment. Tak jo. Teď čekám, kdy přijde Norma, ty vole. Úplně to čekám. Hey, you okay? Michonne. Myslím na svoje děti. Just thinking about my kids. I keep seeing them. Hang in there. We'll be back out on the water soon. You know, I envy them a little. They've managed to hold on to something we all lost a long time ago. Something like normal. I don't know how to describe it. Feels like before. No, no, normálně už neexistuje. Whatever normal is, it doesn't exist anymore. No matter how much you want it to. Tak, pici za pomoc je výborně. To je dobře. To jde s Ganou, to normálně jde s Ganou. I decided to stay. For the kids. Don't get cocky. It had nothing to do with what you said. Uh-huh. Co děje, kurva? She's here! I thought we had more time. It's okay. It's gonna be okay. Sam! Just go upstairs with your brother, okay? I need you to hide until I come get you. What's gonna happen? He gonna hurt us? You'll stop them, right? Ochraním vás. Happens, I'll protect you. Jo, to nebudu prostě měnit. Everything will be fine. Stay together, no matter what. We will. Okay. No a jdeme na to. Tyhle, fakt tady už usínám, tyhle, fakt tady už sotva držím, takže opravdu ještě pár minut a jdu spát.
Děkuji. I hope it doesn't come to that. Thank you. Don't thank me yet. Jak ne? No chvíli, já jsem bez nevnímal větu, takže jsem dal fakt jakože odhadem. Don't talk like that. Paige, please. Sam, you know I'll... Hele, už jsou tady, už jsou tady. A jako, když to tam vyšli potichu, tak ty ho tam všechno ničí. Chápete to? Chápete tu logiku? Oni... Tam to pro Randla. To je totální bordel. Totální ale. Chápete to prostě? Já prostě to nechápu. I když rád bych to pochopil. Ty vole, to nevíde. Vypadá jak zombík, to fakt nevíde. Tohle vyjde. Tak to fakt blbý. It's quiet out there. You ready for this? Anything goes wrong out there, I got your back. Buď ve cíli. Stay alert and be ready for anything. We don't know what Norma's planning. You got it. Tak. Ačko. Dobrý. It's just me. What the hell is going on here? I had my people hang back a bit. I wanted to talk first. Just us. Clear the air a little. What's your game? Kde je Pitova posádka? They're not far. Don't worry. Why should we believe you? I may be a lot of things, but I'm no liar. Your crew is safe, I promise you. Listen, Monroe is gone. Sunk down in the water like everything I built. You and I, we've each taken from the other. All I want now is my brother back. That's all. And I'll leave you be. Nejsi moji lidé. After you hand over my friends. After everything you've done, you expect me to simply hand over your friends. Just like that. Careful, Michonne. A show of good faith, then. Any minute now. Safe and sound. Uh-huh. Just like I said. Now, I want to see my brother. Who cares about Randall? These people murdered Zachary. We're all homeless because of her. Kill them and be done that with it. That is not what we are here for. Now be quiet. My brother. Now, I have given you what you wanted. I just want to see him. Vyžádat se jednou ze svých lidí. I only have one of yours. Send one of my friends over, and you can have Randall. I think I've been more than reasonable. Show me Randall. Oh! Hey, put the gun down. I could shoot him and still have two more to spare. So you're gonna do what I've asked. Now! I came here willing to talk. But if you're gonna insist on being difficult... Don't hurt him, all right? A ublížit Randallovi. Randall! You wanna try that again? Tak, pošli ho sem. Who gives a shit about Randall? Jonas, don't! If you're not gonna punish them for what they've done, I will. We deserve retribution, not like this. This is for Zachary. No! Nah. Everyone put your guns down. I knew we couldn't trust them. Don't! Stand down! Please, don't hurt him. If you're not gonna do anything, we have to. That's not your call. Dát znamení nízké normu. Tak. They shot her. Jonas. Fuck.
Randall. Kill him! Get to the house! Now! Ty vole, pojď, pojď. Tvé. Show now. Get that gate open. Hurry. Stop her. We can't hold it. Don't let them get in. Three. Hezky, hezky. Dobrý. A kurva, ne, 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 ne. Ty jo, mačkám čovečku, jak šilenej. Pojď. Pěkně. A tu máš. Tu máš. Dobrý. Konec. Nechat jí zemřít, ať trpí. Tak. Oh, je to humus, ale tahle ženská to zaslouží. Ty pičo, ty vytrhali. No. Bychom měli, takže ty vole, válka je skoro u konce, nebo tahle bitva velká, hádám. Klikačky úplně na pohodu, fakt úplně lehké byly. Ty já už fakt jako, čekám, že bude ten konec, jako, a teď si mi to nechcem načíst, ty vole, mě to sere. Načti, ty vole. Do 3 sekund načteš. 3, 2, 1, teď. Ty vole. O můj bože. No načti, ty vole. Co to je? A protože on to nechce načíst. Hej. Co to je, ty vole, za bordel. To prostě nechce načíst. To budeme čekat, no, chvilku. Ty vole, to mi pěkně sere, no, a snad se to nějak rozpohybuje. Ty, ale to fakt není prdel. Jako fakt, ale, no, sláva. Dobrý, toto trvalo, ale tohle už si dáme, pánové, už příště, takže příštím díle dojedeme. Walking Dead, asi už hádám. Bude to asi hodně krátký díl, ale aspoň se vám rozpovídám trošku o tom příběhu, o těch rozhodnutích mých, které určitě budete asi někteří hejtovat, ale já to chápu. Každý má svůj úhel pohledu a já to budu respektovat, protože každý není na tom stejně jako já. Takže tak bych to nějak řekl, takže určitě se uvidíme u posledního dílu na The Walking Dead Mission a uvidíme, co potom dál, no, co potom jako dál mám v plánu natáčet, nevím, s tím jako, přemýšlel jsem o Crysis Trojice, tyvo. Crysis Trojice nebo Crysis Dvojice. Obo dvojí mám na kompu i s češtinou.
A já tam těch her mám celá dost, takže jako stále jako uvidíme, co mám v nabídce. Stále mám v nabídce i to, že bych se zase vrátil zpátky o pár misí. Že bych zase od začátku šel GTA 4, že bych celá od začátku zase šel GTA 4 znova. Protože tam jsem teďka jsem v polovině hry a natáčet to od poloviny hry a nechat vlastně ochudit vás o nějakých 18 nebo 19 misí. Je strašně bochcávka. Takže i to se může stát, že natočím GTA 4, a to bych natočil přes Fraps, protože Bandika mi vůbec s ním nereaguje. Takže by to bylo přes Fraps, samozřejmě by to asi mělo úplně hodně giga, protože GTA, vole, vyžere giga jak cip, vole. Co už no. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like a tím teda čus.